Rybářské závody v Kosticích připravili členové místního svazu na předposlední víkend v květnu. V areálu kousek za vesnicí bylo rušno celý víkend už od brzkého rána. Jsou to v sobotu pro dospělé dopoledne a v neděli vlastně pro děti, jak vidíte dneska, které se tady zúčastnili. Každý musí přijít, přihlásí se, zaplatí startovné, dostane startovací lístek, do kterého se zapisují jeho úlovky, které uloví, potom se to vyhodnocuje a pak vyhrává ten nejlepší z rybářů. První místo bývá největší kapr, druhé místo bývá druhý největší kapr, třetí a čtvrté místo bývá součet ulovených déle kapru, hámuru a páté a šesté místo bývá součet všech ulovených ryb i bílé ryby. Každý vlastně si vybírá svůj způsob lovu a každý si míchá nebo zakoupí určitou návnadu. To je každého věc vlastně, každého rybáře. V sobotu si mezi dospělými vedl nejlépe pan František Bartošic z Ostravy, původem pocházející právě z Kostic. Zvítězil v kategorii nejdelší úlovek s kaprem o délce 56 cm. Dopadlo to dobře, ale málo úlovku, to jsem spokojený nebyl. V loni jsem chytil 15 kaprů, ale to střechno. Na závody přijeli kromě místních rybáři z Tvrdonic, Lanžhota nebo Břeclavy. V Kostickém rybníku si mohli ulovit kapra, sumce, štiku, candáta, karase a další bílé ryby. Počasí bohužel ideální k lovu nebylo a tomu také odpovídalo množství úlovků. Dospělých bylo tady celkem kolem 60, ulovili přes 60 kaprů. Dětí je tady kolem 30, asi 25, chodí většinou rybáři s rodiči anebo s některým z dospělých rybářů, s kterým chodí na ryby, kde se vlastně od něho učí, jak lovit, jak zacházet s rybami, jak se věnovat přírodě, jak ochraňovat vodní živočichy a tak. Ahoj, jak se jmenuješ? Martin. Martine, co už jsi dneska chytil? 7 kaprů. Co se ti na tom líbí? Že sedíte na jedno, prostě máte záběr a jenom seknete a prostě, než abyste někam chodili s drogama a takové, tak si sednete k rybníku a chytáte ryby. Co máte za návnadu, z čeho to je? To je šro, to je pomletá kukuřice a jinak chleba chytám na kukuřici. Sobotní i nedělní program zakončovali pořadatelé vždy předáním cen vítězům a losováním tomboly. Závody pořádají v Kosticích každým rokem. Zúčastnit se jich mohou členové Moravského rybářského svazu. Pro širokou veřejnost potom připravují v červnu další akci Rybářský den na revíru Kopanka.